Dobrý den, vítejte na internetovém kanálu Televize Praha 8. A dnes v této reportáži se budeme věnovat filmům a seriálům, které byly natočeny na Praze 8. Konkrétně v Bohnicích. A podíváme se nejen za Arabelou, ale také například za Majorem Zemanem. První ukázka je z pohádky Kaňka do pohádky, kterou zde režisér Otto Kowal natáčel v roce 1981 na dětském hřišti za ulicí Štětínskou. Kluci, pojďte sem, má kouzelnou knížku. Kluci, pojďte sem. Dnes by pravděpodobně kluci ani hlavní hrdinka Ženeta Fuchsová toto hřiště nepoznali. A u pohádky zůstaneme. Zde přímo v domě Vratislavská se natáčel legendární pohádkový seriál Arabela. No vidíte, už vám to docela jde. Tak jak se vám tu bydlí, milé přadleny? Ale zase nejede výtah. Spravte to. No jo. A pojďme od pohádky k seriálům. V roce 1989 zde v prostoru obchodního nákupního centra Odra Jiří Adamec natáčel seriál Dlouhá míle. A nebylo to nic levného. Stovky komparzistů a dokonce i záběry z vrtulníku. Neexistuje laboratoř na světě, která by to zjistila. To jsou keci. Já vám ti čestné slovo. Jen několik metrů od místa natáčení seriálu Dlouhá míle režiséra Jiřího Adamce, zde v ulici Hlivická, přímo v tomto domě se natáčel kriminální film v hlavní roli s Jiřím Bartoškou Muž na drátě, ale také komedie Vrať se do hrobu režiséra Milana Steindlera, který si také zahrál hlavní roli. A já jdu s vámi, pane doktore. Máte už přece doktorát, ne? Ne, ještě ne. Ne? A já myslel, že už máte dávno. No, ale děti máte hezký, ženu máte taky hezkou, byt máte hezký, práci máte hezkou, no tak co? Zatímco u komedie Milana Steindlera natáčeného v tomto domě se lidé bavili a smáli a do kin přišlo více jak 300 000 diváků. Tak při sledování seriálu 30 případů Majora Zemana a díle Studna minimálně stejnému počtu diváků tuhle krev žila. Máte zajímavé působiště, soudru primáři. Potřebujete k němu zřejmě spoustu personálu, že? To není personál, ale nemocní. I ten váš je mezi nimi. Dovolte, abych vás představil. Major Zeman, doktor Bruna. Dobrý den. A Bohnice se neobjevily jenom v díle Studna, ale štáb Jiřího Sekvence v roce 1974 si tento prostor, v té době ještě rozestavěný, vybral pro úvodní sekvenci dílu Mimikry. Tak jsem tam běžel. Zrovna jim odváželi. Tak to je to, co jsem viděl. Co tam stalo? Já ji poznal, Jose. Co pindáš, koho poznal? Poznal jsem ji. Byla to ta buchta, co se objevila předevčírem v diskoklubu. A než Vaňar, kdy tam byl dábal, jak no, si mohl... No, právě, že byl. To já ji poslal za Soňou. Chtěla tvý texty, co?
Chápete to? On se baví s cizím člověkem, vůbec mě nevnímá. Ach, s váma jsem teda vyhrál, Terno. Nechcete toho nechat? Je už je všecko jedno! Posílím vás! Ať cipnu taky!